Zdravím všechny, mé jméno je Handys, já vás vítám u dalšího videjka a dneska tady máme konečně po dvou týdnech čekání první video ze hry Let's Go Pikachu. Vy tohle video vidíte den potom, co jsem to streamoval, jo, respektive teď v tenhle moment to streamuju na svém kanále, takže pokud nechcete, aby vám to příště uteklo živě, nezapomeňte si zanechat zvoneček. Každopádně my už jsme ve hře s tímhle, s tím speciálním kontrolerem, který byl k samotné hře. Já to neumím ovládat, počkej. Musím se s tím naučit, hele, teď jsem to posral. Halo, prosím tě, spolupracuj. Ne, back. Spolupracuj. Já nevím, co jsem udělal lidi předtím. Dobrý. OK, pochopil jsem ovládání tohohle kontroleru. To nahoře je Bčko, to napravo je... Aha, já to mám na špatném prstu. Já to měl na prostředníčku, prosím pěkně. Tak já to budu mít na prostředníčku mi to vyhovuje. Na prostředníčku je to jako jí gejský. No nazdar. Ha, to je hustý. To je hustý, že celý tohle je animace. To je strašně cool. OK, tak vypadá to, že jdeme hrát? Vypadá to, že jdeme pařit, nazdar, hele, takže chceme to rozhodně anglicky a začneme hru. Let's go Pikachu. A samozřejmě sekundární hra Let's go Eevee. Já mám teda Pikachu verzi, jak jste mohli vidět v unboxingu. Nazdar, profesore Dřevíčko. Čago. Vítej ve světě Pokémonů, já jsem pan Oak. Tak. Wow, Pokébalek. Hele, Cubone. Hele, svět je plný Pokémonů, prostě jasný. Oddish, Diglett, Exeggutor, ty vole, Nidoran, Ponyt, nestíhám to sakra. Fakt jsem jich nestihl, bylo tam moc Pokémonů, hele. Tak, tohle to je, pokud nevíte, což doufám, že víte, tak tohle to byl náš profesor. Tady máme, prosím pěkně, asi výběr postavy. Ty vole, tahle stalka vypadá dobře, ale OK. Dáme si boje, protože já nevím, jak to máte vy, ale já prostě, když hraju ve hře nějakou postavu, tak musí být mýho pohlaví, takže prostě chlapáček, pořádný chlapáček. Ty vole, který ho mám vzít, tohle nebo tohle? Se docela jako líbí tahle varianta, ale tahle zase na druhou stranu, já půjdu s touhle, to je prostě taková klasika. Tak, a jaký jméno? Tak, jak si pojmenujeme našeho... Já vím, jak si ho pomenujeme. Ne! Vy lidi víte, jak si chci pomenovat svoji postavu. Já si ji takhle pomenoval snad ve všech hrách. Tak, dobrý. Já jsem spokojený. Your name is Kokot. Dobrý. S tím jsem spoko. Jmenuju se Kokot. Tak. A tady máme Pikachu, nazdar, bráško, hele. Aj, tohle to bude náš sok. Aha, tak je to náš kámoš. Ale je to i rival. Že to je ten z anime? My si můžeme pomenovat i svýho rivala? Proč? Jako zajímavá funkce, ale podle mě totálně useless. Ale tak vy samozřejmě víte, jak se ho pomenuju. Já jsem prostě takový funchmaker docela na ty jména, co si budeme, hele. It was buzna vozit. Miluju na hrách, když si můžete takhle nastavit vlastní jména. To je geniální věc. His name is Buzna, jo! Je to buzna, jestli si můžu... Kokot, my boy. Tohle to budu žrát celou hru, vám říkám. Tak. Tak jo, let's go. Jdeme, prosím pěkně. Někdo mě píše na Instagramu, což znamená jednu věc. Vy mi tam nezapomeňte dát follow. Zavrát Žendoslav, děkuju moc pěkně. Každopádně, co se to děje? Halo? A teď vyskočí Pikachu. Počkej, co? My jsme ve světě, v kterém je Nintendo Switch? Ne, nás to přeneslo do světa, kde je simulovaný Nintendo Switch. OK, hrajeme. Docela zvláštní. Je to strašně jiný ovládat to tímhle ovladačem. Ale je to rozhodně cool. Je to strašně cool věc. I'm coming up! Co, máma poměřuje, že jde nahoru, ne? Ne, tvé, je to můj buzn. Morning kokot. Geniální věc, ty vole. Dneska je velký den, kdy si budeme vybírat našeho prvního Pokémonka. Přesně tak, jako v anime. Přečetl jsi z maily, co jsem ti poslal včera. Bej tebou bych to radši udělal. Tak jo, dáme si přečíst z maily. Takže sejdeme se pravděpodobně s tímhle s tím týpečkem u profesora Ouka. Já bych se rád podíval na e-mail. So you can talk to all kinds of people, jasný, takže tady nám to v podstatě říká. Jak se máme pohybovat?
OK, zajímavý způsob tutoriálu. Samozřejmě to se musí nechat. Docela mě... Kamu, ta lampa vypadá jak odejš, to je cool. Docela mě triggeruje, že je tady nulový anti-aliasing, ale tak dobře. Máma. Tak běž k profesoroj! Uznám se zeptám profesora, abych ti dal... Co? Jo, dobrý. Jsem si myslel, že nám chce dát dva Pokémony, nebo... A jsme venku. Jsme venku. Prosím pěkně, vítejte v Kanto regionu. Dámy a pánové, toto je svět Pokémon anime první série. Respektive první generace. Tak, takže v tomhle tom regionu se odehrává celá tahle hra. Je to Kanto region první generace Pokémonů. Jo. Tak, kam jsem to sakra vešel? Tady určitě nebude profesor Oak. A je tady profesor Oak. Čau, buzno. Oak, oak, to profesor Oak. Počkej, do you think those Pokéballs hold the Pokémon? Ty vogo, že bych čapl rovnou? Nemůžu ho čapnout, nemůžu. Budu poctivý Pokémon trenér, nebudu krás pokeše. Co tady nahoře? To je inkubátor. Ne, to je inkubátor, to je nějaká Mysterious Machine. A pan profesor tady není, takže pravděpodobně budeme někam jinam, jo. Nevím se kam, ale máme tady celý Kanto region před sebou. Samozřejmě teda, ne úplně celý. Co seš ty zač? Technologie je úžasná. Teďka si můžeš propojit mobil s herní konzolí a poslat si data mezi sebou. To je taky nádherný úkaz toho, že můžete posílat Pokémony z Pokémon Go do téhle hry. Co seš ty zač, holčičko? Čus, komám Pokémony taky. Když zesílej, budou schopni mě chránit. No, tak si vychovej Machampa. Ten tě pořádně... Tady je profesor Oukič, nazdar. Dobře, moji good pidgeyáci, díky za pomoc. Co se děje? Cutscéna s profesorem Oukem. OK. Povídá si s divokýma pidgeyema. Já jsem tak rád, že jsem si nastavil jméno na kokot. Tohle to bude tak geniální celou hru. Já budu moc dát i do názvu slovo kokot a bude to normální. Třeba kokot chytil Mewtwo. Vogo, of course, I promised you to give... Totálně žeru to, jak jsme si pomenovali ty... Počkej, to bude divoký Pikachu? Nebo mu utekl? Ajaj. Jsme ve fajtu. My, I surely, to mě nezajímá vůbec. Jo, že nám chtěl dát Pokémona, ale jelikož nám sem vběhl divoký Pikachu, tak on nám dává Pokémbal a my máme za úkol teďka chytit Pikachua. No tak pojď. Ně! Jak? Debilku, já to mám na pásku. Co? Ej, máme Pikachu! Ahoj, čau. Ono to na mě mluví, kámo. Čus. Vůbec nevím, co se děje, ale je to hustý. Je to moc hustý. Takže máme Pikachu, což je velice cool. Tak. Dobře se převedl na poprvý, chlapejčku. Tak. Proč si nezebereš Pokéball a nepomenuješ svýho Pokémona? Wow, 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 wow. Pikachu se mě nějak u mě nelíbí. Musíš ho takhle čapnout ten Pokéball? Všt, co? Tohle jste přesně dělali Pokébally, hele. Že se prostě rozrotovali a odjeli. Bečí, on bude teďka jeden z nich, nebo co? Profesor Oak, jo, jasný, teď bude na nás si vybrat. To bude Pikachu, jasný. Taky jsem to nikdy neviděl předtím, ale dobře. Tak, a teď si máme vzít Pikachu. OK. Já chci Pikachu a rozhodně. Čapni ho. Ej, animace, jak se patří. To je hustý, kámo. Tak to je sakra roztomilý. Tohle je mega hustý. Oh boy. Mimochodem videa z téhle hry, jo, z Let's Go Pikachu budou vycházet pravděpodobně třeba každý den, každý obden v 5.30 ráno. O víkendech teda v 6.30 ráno, ale bude to ta první várka videí. Tak, Pikachu se stál naším Pokémonem. Takže divný chování necháme úplně stranou. Prostě tam proběhla jiskra a teď si můžeme pomenovat Pikachu, jo? Jak mám pomenovat Pikachu, když já se jmenuju Kokot? Já vím. Ne. Gay. Ne, to je moc debilní. Pomenujeme ho takhle. Gay. Takhle si ho pomenuju. Totálně trolem tu hru, já vím, ale... Gay je můj Pokémon oficiálně. Oh yeah, boy. Gay je můj Pokémon, takže... Koho jsi vybral ty, buzno? Eevíčko, OK. To se dalo předpokládat, když je to Let's Go Pikachu a Eevee. Ještě jedna věc, když jste trenéři, tak bych vám s něčím možná rád pomohl. Vemte si tohle na vaše cesty. Co nám dá? Nějaký pokebaly nebo příručku? Pokédex. Pokédex nám určitě dá. Pokédex a pokebaly, doufejme. OK, Pokédex, jasný. Aha, Pokédex se bude určitě hodit, je to high-tech Pokédex, OK. Tak mi ho dej, díky. Moc se mě líbí ta textura toho Pokédexu, fakt si ji užívám.
Tak, hezkou otočku jsi tam hodil, hezký spin. Hit or miss. Já vím, co to je, kámo, Pokédex, nemusíš mi to říkat. Pokébaly nějaký? Nám dáš, nebo? Pokédex. Já už si jít chytat teda tím pádem, když nám nedá pokébaly. Doufejme, že... Já bych si rád čapnul svoje pokébalky. Pujep! Tak nic. Kámo, jak ten Pikachu za mnou chodí, to je hustý. To je sakra hustý tohleto. Tahle hra mě bude strašně bavit, protože já jsem hrál Pokémony Emerald. Pak jsem hrál... Jo, já jsem hrál Emeraldy, potom jsem hrál Omega, myslím, Rubíčko. A pak jsem hrál Sun and Moon. Jak mám říkat tvýmu novýmu kamarádovi? Gay? Jaký to? Nádherný Pokémon. No, tak, máma se seznámila s naším gay Pokémonem. Tak, dostali jsme mapu od mámy. Což si rozhodně cením, máme ji v batůšku, OK. Tak, co nám ještě řekneš, mami? Řekneš nám ještě něco? Máš ještě něco na srdíčku nebo něco? Ha? Asi ne. Tak, pojďme se podívat do batůšku. Zase mi někdo píše na Instagramu lidi, musíte už tam mít ten followec, určitě daný. Town map, tady. Bank, map that can be viewed anytime. Use this item, jasně, že se chci podívat. Takže teď jsme tady. Root jednička, jasný. OK, asi totálně, momentálně, v aktuální chvíli, nepodstatný info, takže jdeme dál. Jdeme se, hele, můžu si popovídat s tou typkou, aha, já myslel, že mě třeba pochválí Pikachu a ono nic. Tak a teďka určitě najdeme nějaký PG Encounter. Miluju totálně hudbu v Root jedničce, vždycky v Root jedničce naprosto geniální hudba. Tamhle vidím PGho, kterýho si chci chytit. Čego? Co jsi zač? See those ledges around the road? It's a bit scary, paleta were quicker than anyway, nezájem. Já jsem chtěl ratatou, ne Pidgeyho, ale tak dobře. Čuskémo, jsem tady, jdu tě chytit. Takže, jak to mám na ně hodit? Dabuju nad Pidgeym a bang, máme ho. Bomba a geniální věc. Oh yeah. Takže máme level trojkovýho Pidgeyho. Gay je na novém levelu. Geniální věc. Tak Pidgey se nám zapíše do Pokédexu. Jasný. Asi ho nebudeme moc pomenovat. Bohužel, jenom gay jsme mohli pojmenovat. OK. Tak já chci ratatu instantně. Beru si tě kam. A viděl jsem tam odiže, pokud se nepletu. Takže. Ty chceš bojovat, nebo tě můžu rovnou chytit? On utočí. Excelentní hot! Říkejte mi Michael Bay! Michael Jordan, já jsem debílek, ale máme ratatu. A budeme tam mít určitě multiplier za ten geniální hot, což je super, protože máme, kámo, 2,4 multiplier, máme ženskou ratatu, totálně super, ještě toho Odyše chci, já jsem spokojený. Ještě čepnu toho Odyšáka a fakt jsem happy, hele. Akorát nevím, kde je debílek. Tady, mám tě Odyši, takže jdeme ho chytit. Odyš, boy. Odyš. Ready, klídek. Gej, chytej. Shit, to nebylo ani na good, na tož excellent. Nevadí. Každopádně, chytli jsme Pokémona. To si určitě zaslouží odběr, pokud jste tady nový na kanále. Samozřejmě, pokud vás baví Pokémoni a hry a celkově takhle. A vyleveloval se nám Pikachu a Pidgey, což je nice. Takže můžeme v podstatě takhle chytat a pak pravděpodobně posílat zpátky profesorovi ty Pokémony. Jestli to tak bude pravděpodobně fungovat, což bych řekl, že bude, hele. Tak, teďka už rozhodně nechci chytat dalšího Pokémona, stačí, že jsme si předali Odyše do Pokédexu. A tak, máme ho v naší party a my jdeme dál, páni a dámy, dámy páni. Ej, ratato, klídek. Ne! Nechci Pidgeyho chytat, úplně zbytečnej. Run away, fakt nebudu chytat Pidgeyho. Jdu pryč, nechci tě, nemám o tebe vůbec zájem. Tak, něco novýho tady, keřík, úplně prázdnej, dobře. Tady je někdo, kdo to je, to bude ratata? Ne, to je Odyš, shit. Čus kemo. Tak, máš s sebou pěkný pokémonky. I'll bring along my favorite pokémon, blablabla. Takže dáme s ním battle potom, OK, dobře. Yeah. Kam jdu? Kam jdu, sakra? Aha, já jsem se vracel, dobře, no tak to nechci samozřejmě. Kam to je hustý, jak tady ty Odyšové prostě chodí, to je cool, to je strašně cool. Tak a teď jsme v Viridian City, dobrý den, čau paninko, I go shopping in Pewter City occasionally, díky za info asi, já nevím, proč mi to vůbec řekla, ženská jedna debilní, ale jdeme se dál podívat, co pak máme v tomhle tom městečku, no tady je jezírko, do kterého nemůžu žuchnout, dobře, zase tady je ten týpek nahoře, tady kámo, tohle mě připomínalo Stanleyho, sakra, no všichni napište F-ko do komentářů,
Odpočívej v pokoji, Stane. Každopádně tady je ten buzík, ke kterému se nemůžu dostat. Oh shit. Tak a tenhle ten... Oh, raketáci, cože? Tak tam nejdu ještě, to že jo, tam fakt nejdu. Musím tady ještě prohlídnout věci. Každopádně, to bude asi všechno pro tohle video, takže já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, nezapomeňte zanechat like pro víc takových videí. Pokud jste nový na tomhle kanále, budu moc rád, že zanecháte odběr. Tady máte odkazy na doporučený videíka, tady máte odkaz na koupení merče. Kupujte, dokud se dá, třeba ty haha mikiny už jsou vyprodaný, jo. Takže kupujte ještě ty druhý, dokud jsou. Ty se taky strašně rychle vyprodávají. Takže se mějte krásně, uvidíme se dneska ve 14:30 a zatím, čahoj.